Vážení televizní diváci, vítám vás u 25. vysílání televizního studia Ipigon. I v dnešním bloku reportáží se dozvíte mnoho zajímavých informací z Vimperska. Přeji vám příjemné sledování našeho zpravodajství. Pondělí 21. června proběhlo v sále Městského kulturního střediska ve Vimperku 39. zasedání zastupitelstva města Vimperk. Jedním z hlavních bodů jednání vimperských zastupitelů bylo schválení obecně závazné vyhlášky o zabezpečení místních záležitostí veřejného pořádku, ochrany životního prostředí, čistoty a bezpečnosti veřejných prostranství. Kdy nabude tato vyhláška platnosti a jaké problémy bude řešit, se dozvíte v následující reportáži. Takže nová vyhláška by měla v podstatě dát městské policii do rukou legislativní rámec k tomu, aby mohli vyžadovat dodržování, bych řekl, když to řeknu obecně, základních parametrů slušnosti, které jsou ve městě. Chceme se zbavit takových nepříjemných jevů, jako je žebrání, vyžadování nějakých finančních darů, nabízení sexuálních služeb ve městě, poškozování obecního majetku a dalších věcí, které jsou s tím spojené. A bych řekl, i sklidnit trošku to nepříjemné dění, které se ve městě v poslední době začalo objevovat. Některé činnosti, jako je nabízení sexuálních služeb, zakazuje na celém území města, ty ostatní jsou vymezeny územně. Jedná se hlavně o místa, kde se shromažďuje větší počet lidí, to znamená autobusové nádraží, vlakové nádraží, okolí obchodních domů a hlavně dětská hřiště a sportoviště, od kterých chceme tyhle ty negativní jevy vytlačit ven. Přibyly takové věci, jako je třeba kouření na veřejnosti, popíjení alkoholu na veřejnosti, poškozování veřejné zeleně, šlapání na lavičky, protože mezi mladými je rozšířený jev, že neumí sedět na sedadle, ale většinou sedí na opěradle, na sedadlo šlapou. Takže i tyhle ty jevy jsme dali do té vyhlášky, abychom měli nástroj na to tyhle ty jevy omezit. Kouření alkohol je zakázáno v okolí těch obchodních domů, na těch místech, o kterých jsem hovořil, autobusové nádraží, vlakové nádraží a sportoviště a dětská hřiště. Strážník je oprávněn vyřešit porušení vyhlášky na místě v blokovém řízení, kde je možno uložit pokutu do výše 1000 korun. Samozřejmě v případě, že přestupce nebude souhlasit, postupuje se věc do správního řízení, kde je sankce podstatně vyšší. Vyhláška řeší některé věci, které do současné doby nebyly nikde upraveny. To znamená, že ať je to požívání alkoholu na některých veřejných prostranstvích, což nás trápí například okolí Penny Lidl, kde se zdržují teda bezdomovci. Pak se tady nově objevily případy čichání rozpouštědel, což je s obsahem toluenu, zejména v parku, v okolí pěší zóny. A tohle všechno nově vyhláška řeší, protože toluen jako takový není uvedený mezi psychotropníma látkama. Takže proto jsme to stanovili ve vyhlášce, kde to je uvedeno a podle této vyhlášky prostě můžeme postupovat. Tak vymahatelnost těch pokut je problematická, ale pak budou nastupovat, ano, ale pak budou nastupovat to, o čem jsme se bavili, určitě říkal pan starosta tady minule, takzvané ty exekuce po vzoru Chomutova, ne že bychom brali lidem sociální dávky, ale budou zkrátka sebereme jim mobil, sebereme jim jiný majetek, který budou mít u sebe a myslím si, že pak ti lidé budou střícnější k tomu tyhle tu vyhlášku respektovat. Ten text vyhlášky pan Oliva to říkal na tom jednání zastupitelstva, jsme několikrát konzultovali s tím odpovědným, teď mě neberte za přesnou formulaci, úřadem pro dohled nad legislativou obcí na ministerstvu vnitra, několikrát jsme to konzultovali, jsme se vyvarovali nějakých formulací, které by mohly zavdat příčinu k tomu, aby nám vyhláška byla zrušena, doporučeno ji zrušit. Takže by tam mělo být všechno v pořádku, nicméně ještě nebyla vyvěšena na úřední desce, není schválena a může se stát, že do budoucna ji
některou tu její část někdo napadne a budeme ji muset přeformulovat. To se může stát, to nemůžeme vyloučit. Že jo? Pondělí 14. června byly zahájeny třídenní praktické zkoušky stavebních oborů střední školy Wimberg na Rudově ulici. Žáci třetího ročníku oboru instalatér a pokrývač absolvovali závěrečné zkoušky na akcích střední školy. Žáci třetího ročníku oboru instalatér prováděli praktickou část závěrečné zkoušky v budoucích třídách základní umělecké školy. Na pokrývače pak čekaly hned tři části praktické zkoušky. Všichni žáci prokázali při praktické zkoušce potřebné znalosti k výkonu daného řemesla. Takže žáci třetího ročníku oboru instalatér topenář dělají 14, 15, 16 závěrečnou zkoušku, kde provádějí montáž zdravotní techniky, instalaci ústředního vytápění, to znamená kapilární pájení mědi, polifuzní svařování plastů a montáž, vlastní montáž zdravotní techniky. Jak vidíte, prováděli zde montáže záchodů WC kombi, boilerů na teplou a studenou vodu, umyvadel, pizoáru a sprchového koutu. Zároveň zde byl namontován WC Mio pro tělesně postižené. Žáci byli připravováni tak, že prováděli už v loňském roce hrubou montáž, to znamená rozvody ležaté a stoupací kanalizace z HT materiálu, rozvody teplé a studené vody z PPR materiálu, kde se používá polifuzní svařování plastů, dále prováděli rozvody ležaté a stojaté ústředního vytápění z mědi, kde byla prováděna spojování pomocí kapilárního pájení na měko. Tento objekt, na kterém pracujeme, bude základní umělecká škola ve Wimperku, která bude sloužit pro výchovu mladé generace, jak po stránce hudební, tak i po stránce kroužků a všelijakých činností, který se umělecká škola zabývá. Takže od pondělí probíhají závěrečné zkoušky oboru pokrývač. Zkoušky se skládaly vlastně ze třech částí. První část byla přímo na stavbě, kde žáci demontovali starou vlnitou krytinu a opět ji nahradili novou. Další část zkoušky byla oprava vlastně plechové krytiny, kde natahovali na plechovou krytinu asfaltový pás. Poslední fází zkoušek byla montáž střešního okna, kde dokázali svoji dovedností svoje to, co se naučili. Takže žáci třetího ročníku se připravovali na zkoušku hlavně na firem, kde vlastně získali dovednosti a zkušenosti odborných pracovníků, které vlastně využili při praktické závěrečné zkoušce. Na pátek 18. června byl na arkádách Vimperského zámku připraven další, již 10. ročník nočního koncertu dechového orchestru základní umělecké školy. V průběhu večera vystoupily mažoretky základní školy TG Masaryka, mažoretky Premium, Wimperk a skupiny historického šermu Berit a Artigo. Následující reportáži uvidíte krátký sestřih z tohoto koncertu. Celý záznam nočního koncertu pak uvidíte v některých z letních vysílání Vimperské kabelové televize.